Jsme někde právě na Filipínách v džungli, na severním Luzonu. Jsme tady na prochodu v džungli a to je taková dost zajímavá věc, která by mě třeba nenapadla z evropské části. Takže bambus je skvělý stavební prostředek, bambus je hodný úplně na všechno, to víme všichni. Ale práce s tím bambusem není úplně tak jednoduchá. Když se podíváte na ten bambus, tak je pokrytý takovou bílou vrstvou, jo? Takovým práškem. A vy, když si ten bambus neočistíte, tak to je jako kdybyste si šáhli do skleněné vaty. Jo? A je to prostě strašně bolestivý, nepříjemně, jako kdybyste měli zaražený stovky malých jehliček v ruce. Proto, když se ten bambus čistí, tak si musíte vzít nějaký listy, natrhat si nějaký listy. A když budete trhat ty listy, tak si dejte taky pozor, protože spousta listů v džungli je pokrytá takovýma bodláčkama, jo? Takže abyste se nepopíchali. Já jsem to včera třeba udělal špatně a popíchal jsem se skrz ty listy. Jo, takže si prostě natrháte pár takových listů. Musíte dát pozor na to, ale co trháte. Jo, a takhle to si otřete ten bambus. Jo, až bude mít takovouhle strukturu, tak pak teprve na ní můžete šahat. Ještě jedna vychytávka je, že vlastně jak máte tady ty mezistupy těma bambusama, tak abyste si pomohli, když třeba pospícháte, tak to jenom jednoduše zbavíte ten bambus toho a tady už to chytit můžete. Jo?